Zdravím Minecraftáky, já je opět Čiky u svého druhého let's play. Od prvního let's play jsem si natěžil nějaký cobblestony. Tady jsem vytěžil trošku dřeva. A udělal jsem takový menší doly a tady mám nějaký nářadí. A železo jsem sehnal uhlí. V dnešním díle bych chtěl najít nějaký důlní komplex, jestli se mi to poštěstí. Uvidím. Snad jo. Abych našel rudit nebo redstone. Takže uvidím, jestli něco najdu. Tady mám takový menší doly. Tady jsem kopal furt dolů a na nic jsem nemohl narazit. Furt dolů. Tady jsem skončil, jo. Tady jsem si dal takovou mimost. Takže tady jsem tak nějak skončil. Takže bych to tady se snažil rozšířit. Ve snaze najít nějaký doly větší, nebo takový ty komplexy velký. Takže uvidím. Snad se mi něco poštěstí najít. Jsem celkem už hluboko. Pár kostek nad bedrogem. Takže snad by tady mohlo něco být. Hele, jo. Ano. Teď ale netuším, jestli můžu redstone dolovat. Tyhle krumpáče asi ne. Takže já si skočím rychle nahoru pro železné, si vyrobím krumpáč. Protože redstone jsou tady v tom buildcraftu potřebný na ty stroje těžebný. A já mám takový dojem, že teďka, když budu mít už ty redstone, tak bych si mohl udělat takový jeden těžební stroj menší, který je celkem dobrý, dost dobrý. Funguje tak, že ho vy postavíte prostě na zem. Tam třeba, počkejte, já můžu. Tady ho postavíte na zem a ještě k němu teda připojíte motor. Do motoru musíte, buď máte tři druhy motoru, buď redstoneový, potom je na uhlí a potom je na ropu, kterou jsem tady už našel nějakou. Tak třeba kdybych si udělal ten redstoneový, tak to tady napojím na ten redstoneový motor, zapnu redstoneový motor a ten mining wheel mám tušení, že se to jmenuje. Ono to začne kopat a bude to kopat tak dlouho, dokud se to nedokope k bedrogu. Což je celkem dobrá věc. Můžete si takhle najít suroviny různý, no. Když to tak postavíte, ono vám to bude kopat dolů a to, na to, co to narazí, tak vám to vlastně vykope a pokud to nebudete mít napojený na trubky, na takový transportní trubky, tak vám to bude házet všude okolo ty věci. Takže já bych si ještě předtím vyrobil nějaký trubky a napojil to na bednu. Já se teď ještě podívám, jak se vyrábí ten motor. Počkejte chvilku. Jo. Takže potřebuji jedno sklo, 2 ozubený kolečka a píst. Píst, no, to je super. Jsem se taky zapomněl, jak se vyrábí. Uvidím. Jsem tušený, že nápis je potřeba jeden redstone. Ještě si pamětičky. Krása, ty. Krásný výhled. A bez toho stromu by to bylo ještě lepší. Nebo z tamhle to.
Každopádně na tady tom stromě nebudu věčně. Přestěhuju se možná někam tamhle, nebo tamhle, na ten kopeček. Dělám si tam nějaký pěkný barák. No, to je všechno do budoucna, až budu mít nějaký suroviny. Super, nový ocenění. Tak. První železný krumpáč tady v tomto. Asi všechno nechám tady. Hlínu si nějakou vemu, vajíčko si tady nechám. Vemu krumpáče, nějaké lopatky si tu nechám. Tak. To by mi mohlo stačit. Tak. Teď jdu do dolu, vytěžit ten redstone. A zkusím vyrobit ten motor redstoneový, který je z nich nejpomalejší, ale tak ze začátku mi to stačí, že? Hop. Tak. Jsem u redstone, no paráda. Ty jo, tak tady je. No a ještě za nima, to je nějaký neobvyklý tohle. Takže, jak vidíte, mám stack a 7 redstoneů, což jsem úplně krásný. Hnedka na začátku let's play takhle. No. Teďka kam bych se mohl? Bych to tady mohl zkusit nějak tu hlínu vykopat. Hele, uhlí. Tak tohle je dneska fakt krásné let's play. Jak surovin. Hlavně ty redstone mě potěšily. Nebudu si kazit zbytečně ten, abych našel něco lepšího ještě. No. Ne, zas ty lagy. Já se vám strašně omlouvám, ale neustále mi ta hra laguje. Nevím, jestli je to kvůli tomu Bullcraftu nebo kvůli čemu, ale... Takže já to asi vypnu a hned jsem zpátky. Takže já jsem zpátky, doufám, že lagy odešly pryč. Takže už se nevrátím. Vytěžím tady to uhlí. A půjdu na povrch. Zkusit vyrobit nějaký věc. A voda! Kurně. Ne. Počkat, tak tohle musím prozkoumat. Tady voda. Ne. Železo. No tak to ne. Tohle už je fakt moc takových věcí najít. Další voda. To ne. Co to je tohle? Takže já tady tu vodu musím nějak zastavit. Nic nevidím. Schválně. Tak, vyplval jsem v nějaký jeskyni. No. Takže to je taky super, našel jsem jeskyni s vodou. Nic extra. Ale to dobrý, je to železo, jsem spokojený. Tady vystřelím tu vodu. Tak. Ale, čemu vodu. Tak, vykopu si tady to železo. Ať mám na krumpáče a na různé další věci. Tak. Když to rozbiju, tak voda vyteče. Sakra, au. Ne. Tady mám další železo. A zase ten divný zvuk.
líbí. Jaký strašidelný. Byl určitě někde nějaký... Kurně. To jako... Nějaká past na mě určitě, nevím. Všude mě staví pasti. Tak. Železo tady bylo celkem dost teda. 21, to je pěkný, to je pěkný. Au. Tak a já jdu konečně na povrch. I když tohle bylo fakt milý překvapení. Hlavně ty redstone, to jsem potřeboval. Železo taky. Výborný, výborný. Takže... Ne, ono se zase znovu, tyjo. Možný to. Musím si vyrobit nějakou rychlou cestu nahoru. Tady nebloudil. Tak jo, tady mám svůj strom. Hohoho. Jezus back. Tady si to osvětlím pořádně. Teď na mě něco v noci nevybavne. Hele, tady mám 2 pece. Tak to ne. To ani nevím. Já aspoň tím tak. Takže teď já se podívám v rychlosti, jak se skraftí, jo, ten píst potřebuji nejdřív. Takže napíst, jo. Napíst, to jsou potřeba ty udumpálky snad nějak. Maštice. Nebo snad všechno. Teď mám takový dojem, jestli píst není takhle. Jo, dobrý, trefil jsem to. Tak a teď ten motor a ten je... Motor... Potřebuji 2 dřevěné kolečka. Nevím, že bych si udělal spalovací motor. Ještě potřebuji to sklo. Takže já se vyspím, dojdu si tam dolů pro písek. Vypálím písek, udělám si sklo. A udělám si konečně motor. Tak, jo, ještě ty dřevěný kolečka, na to potřebuji tyčky. Já mám dojem, že už jsem tady nějaký kolečko někde. Jo, z toho jsem udělal vlastně tady ten table. Kolečka. Kolo jedno. A druhý. Tak. Rychle doběhnu pro písek. Abych měl motor. Parchant jeden. A mě čeká, on se mě úplně vyhlíží. Jen dostane. Pojď sem. Já chci žít. A je po tobě. Tak, mám. Hele, tamhle je další, oni tady. Nebyl moc dobrý nápad, co to udělat tady v tom práse, oni tam přežívají. Slepice, pojď za mnou. Tady ta ropa, tyjo, ta mě nenechá spát, tady tak nechávat. Aby mi to tam ty vesničani nevyžrali. Vyžírky. Tak, vezmu si tady písek. To by mohlo stačit. No, to chtěl.
Pam, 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 pam. Tak. Tak, železo je skoro vypálený. A ještě si dám vypalovat sklo. Ale to je taky železo. Jo, písek. Tak. A já zase nebudu mít dřevo na to určitě. No. Už bych udělal ten spalovací motor. Na to potřebuji co? Čekejte minutku, mluvám se. Stone, jo. Takže já udělám kamenný motor, protože ten můžu teďka vyrobit, aby nemusel kutat. Jo, jasně. Tak a na to potřebuju kamenný kolečka na kamenný motor, ale zase já vás jedu pro to dřevo. Ne, znamená sekirku, ale chvíli. To je strašný. A ropa tam znečišťuje prostředí. Takový ceny paliva ho tam nechávám. Kolik ještě? Ještě tady mám. Tak. Každopádně skla budu potřebovat hodně, protože budu potřebovat na trubky a trubky se bez skla neobejdou. Tak, teďka. Jak to tam bylo, takže 2 dřevěný kolečka, sem píst, sem sklo a jo, tak chvilku ještě, moment. A nahoru, tak. Tady wooden planky, sem to sklo, píst a tady ty kolečka. Tak a mám redstone engine. A teďka už jenom potřebuju páčku. Vám to hned předvedu. Sice tady nemám nic, čím bych ten motor mohl pohánět, nebo co by ten motor mohl pohánět. A je to nejjednodušší z těch motorů. Máte motor, ten se napojí na nějakou věc, zapnete páčku. No. A by ten motor měl fungovat. Jo, on nemá, vlastně on začne jako kdyby, tady tohle začne, tady ten začne jezdit nahoru dolů a začne vyrábět elektřinu pro ty stroje. Aha, a kde je ten motor? Tak tohle ne, jako. Tohle. No. Tak s tímhle jsem nepočítal, že se mi ten motor nevrátí. Super. Takže tohle je fakt nepříjemný. Zmizelný motor. Z toho plyne, že ten motor budete muset dávat fakt tam, kam potřebujete, jestli budete hrát Warcraft. No, tak si uděláme novej, no. Nemám dost prkínek zase, no, takže si udělám prkínka. Jo, tohle tak naštve. Co je? Já na takhle. Teď potřebuju styky. Ještě prkínka. Kolečko. Ještě jedno máme. Jo. Tak opět udělám tento motor. Tentokrát ho budu muset položit tam, kam potřebuji. No, ještě se podívám, jestli už bych nemohl udělat tu věc, kterou to bude pohánět. Jo, mohl, ale na to potřebuju
železný kolečko. 1 nebo 2, počkejte, omlouvám se. Já ty recepty fakt na tohle nepamatuju. Tak jo, takže budu potřebovat železný kolečka. Nejdřív si musím udělat dřevěný. Počkej, 1. To jsem fakt blbý, jsem zapamatuju. Jo, 1, dobrý. Takže. No, dobrý. Tak 1. Teď musím z něj udělat. Tak zase ty lagy. To já už nevím, co s tím je. Tohle už není možný. Furt se to laguje. Pak to bude, jestli to bude tím bullcraftem, tak já nevím, ale tohle už je nesnesitelný. Takže já se vám opět omlouvám, musím to opět vypnout. Jsem zpět. Tak, takže znova kolečko. Teď si vyrobím kamenný kolečko a teď musím ještě udělat železný kolečko. Tohle patří, ne. Sem přijde rudit, železný krumpáč. Šup. Aha. Takže ten železný krumpáč asi nesmí porušený, jsem to chtěl trošku ochcat, no. Nedá se nic dělat. Tady rudit. Tak. Mining wheel. A to je právě ta věc, kterou bude pohánět můj motor. Ale ještě předtím, než to zapojím, tak si vyrobím nějaký trubky a bednu, aby mi to šlo ty věci rovnou do té bedny a aby nelítaly všude okolo. Takže si takhle natěžím trošku dřeva, protože budu potřebovat 1 dřevěnou trubku a 1 kamennou trubku. A trubky si dobře pamatuju, co snad už jo. Tak ty se vyráběj. Takže potřebuji jednu dřevěnou. Ale ono se jich udělá víc, no to je super. Ono se jich udělá dokonce 8. Tak a nějaký kameny. Nebo cobblestoneový. Tak. Si udělám tu bednu. Na druhou mi to nevystačí, bych zase musel kopat. Tak, tady si vezmu ty trubky. Mining wheel je tadyhle, dobrý. Tak a teď konečně tady, abych si vytěšil rovnou i toto. Takže tady si dám mining wheel, vedle toho dám motor. Tady potřebuju nějaký dlaždice. Tady si dám. Aha. Takže to budu muset udělat z hlíny. Ne! Tohle není možný. Já si zahodil páčku. Mě děláte prdel snad, ne? Jo, takže. Tak. Tady si dám trubku. Takže mi to nevychází, takže. Tady si hodím tu hlínu ještě. Takové schodiště. Tak. Na to se napojí kamenná trubka a to se napojí na bednu. Všechny věci tady z tohohle přístroje mi půjdou do bedny. Teďka mě omluvte, musím snít pro páčku, kterou jsem nechtěně vyhodil. Ach. Já zase nemám cobblestone, no to se mi dá lepší. Tak. Dobrý. A teďka ten pravý zázrak. Ještě jsou tady jiné trubky, které potom urychlujou tu cestu těch věcí. To zapnu. A motor nic nedělá opět. To jako nějaká zhrada, nebo z té země ten motor dělá prdel. Mám... Počkej, ten motor tohle asi ale pohánět nemůže. Ježišmarja, jsem dement, já jsem takový vůl.
A když ho rozbiju, tak o něj zas přijdu. Ach jo. No. Kolik mám ještě železa? Moc ne. A mluvte mě ještě. Já se rychle podívám. Rychle mrknu. No, takže tenhle. Super. Takže jinak. Ještě jeden pokus. To je už fakt poslední pokus, to tady zkusím. Jestli mi na to teda vystačí suroviny. Je kolečka. Ty musím. Na kamenný. Tak. Ještě potřebuju píst znova. Kolečka. Sklo. Kobly. Tak, toto je kamenný motor. Ten spaluje uhlí. A ten už doufám, že bude na to fungovat. Jinak si omlátím hlavu o stůl. Abych neničil teda ten starý. Dokáď, ono možná nějak se dají ty motory dát zpátky do inventáře, jenže já nevím jak zatím. Zkusím se na to přijít, tu páčku si tady vemu. Tak, tady máte, tady ten motor už teda spaluje uhlí, tady máte vlastně na toto. Zapnete, začne spalovat a takhle začne pechovat a vidíte, že se mi pomalu, ale jistě těží ten strom. Vypadá to takhle, takováhle trubka z toho přístroje vyleze. A jak jsem říkal, že bude to těžit až do bedrogu. Takže doufám, že to aspoň něco tohle vytěží. Jinak by to bylo celý zbytečný. Tady ty moje hledání těch surovin na to. Snad se mi to teda vytěží, uvidíme. Jo a ještě motory mají tady ty barvy. Potom mají zelenou takovou a potom červenou. Když už je červený, tak ten motor může bouchnout, protože se přehřívá. Už se mi to jednou stalo. Hrál jsem sice kreativ, ale měl jsem si postavil krásnou továrničku. Jenže jak si se mi přehrál motor a vybouchla mi celá. Takže to je fakt nepříjemný, když vám to vybouchne. Tak. Nevím, jestli to pracuje přes noc. Asi ne. No, teď už se mi těží hlína. Vidíte, všechno mi jde sem do toho, do bedny, nebo do truhly. A takhle pomalu a jistě se mi vytěží až k bedrogu všechno, co tam bude, na co to narazí. Se ještě podívám, mám takové tušení, že by to šlo všechno sebrat nějak klíčem. Ale nejsem si jistý, jestli se to dá sebrat tím klíčem nebo ne. Bylo by to každopádně dobrý, ale... Tak nevím, no. Takhle pěkně mi pojedou všechny suroviny. Vidíte, přibývá to tam, všechno jede do bedny. Tak já bych se s váma pro dnešek rozloučil. Doufám, že se budete koukat i na moje další let's play s tímto modem. A já doufám, že se mi to už příště nebude tak lagovat, protože je to fakt nesnesitelný ty lagy. Já počkám, až se mi to vytěží až do bedrogu. Něco ještě natěžím, nějaký surovin možná. Každopádně nebudu hrát moc off-screen. Takže jenom fakt tady počkám, až se mi to dotěží a zkusím nějak vymyslet, jak ty motory a tady tuhle bedničku dát si zpátky do inventáře. Takže já se s váma loučím a těším se u dalšího svého let's play, třetí díl. Pište mi e-maily, zprávy, jak se vám moje let's play líbí a doufám, že se vám budou líbit, takže čau.